OK systému, který toto zajišťoval od roku 1993, a nejde nám tedy do hlavy, proč se vlastně ten systém opravdu měnil, proč se riskovaly tyto zmatky, které ohrožují ty nejpotřebnější lidi v naší společnosti. Vám můžu samozřejmě říct, protože podle slov pana ministra Drábka je to kvůli úsporám, že to celé bude daleko úspornější, ušetří to jednotlivé náklady. No, tak já pokud samozřejmě zase mohu věřit číslům, které tam padly, a zase na straně druhé, které uváděl třeba pan ředitel Procházka z OK systému, tak ta úspora, pokud vůbec nějaká by byla, tak by byla nepatrná, a já myslím, že za ten větší výdaj a zamezení zmatkům, že by to stálo. Sociální demokracie taky už několik týdnů volá po odchodu ministra práce a sociálních věcí. Je pro vás uspokojivé, že když se problémy nepodaří vyřešit do března, zváží ministr práce a sociálních věcí rezignaci? No tak já bych mu to nechtěla zrovna navádět, anebo se k tomu nějak vyjadřovat. Samozřejmě bude záležet především na něm a na vedení jeho politické strany. Já myslím, že to je člověk schopný, chytrý, akorát možná v tomto systému, kdy on je spíš technokraticky laděný a pracoval úplně v jiné sféře, možná v tomto systému se ty jeho vlastnosti zcela neosvědčily, a že je potřeba tady na tomto úřadě mít velmi silné sociální cítění, protože se to skutečně týká lidí těch nejpotřebnějších. Ty, co mají peněz relativně dost, no tak těm je to jedno, jestli přijde nějaká dávka dneska anebo za týden, ale tihle ti lidi, kteří mají nedostatek prostředků a žijí, dá se říct, ze dne na den, tak u těch to hraje významnou roli. Milada Emmerová z ČSSD, místopředsedkyně výboru pro sociální politiku Poslanecké sněmovny. I vám děkuju za rozhovor. Naschledanou. Já také děkuju. Naschledanou.